aktuálních zprávách. Ostravského fakultní nemocnici v nemocnici napadli hackři. Útok se podařilo odrazit. Máme další. Slepá mapa Česka je, jak dobře znáte, známá místa naší republiky. Otestujte své znalosti. Buď na terapii do lesa. Pobyt mezi stromy zlepšuje náladu a posílení imunity. Takže říká terapeut. Takže říkají, abyste šli do lesa, trávit čas. Přidělovat ventilátory mladším na úkor starších není diskriminace, říká lékařský etik. No, takže to si myslím, že je jakoby v podstatě diskriminující, když ty mladý potřebují taky pomoc. Jak se tam dostal vir ve Francii, řeší za záhadou letadlové lodi. Stopy vedou do restaurace. Kolik... Jo, další tady máme... Měl být novým nedvědem. Teď pořádá oslavy. Takže jdeme, přátelé, na sport. Jdeme na sport. Bojujeme o přežití smutný deblistka Voráčová. Aféru v Budapešti jako chybu nevidí. Začalo to v Lajně. Mladíku s rychlým a holíkem. Jágr dal před 30 let první gol na MC. Měl být novým nedvědem. Teď pořádá oslavy. To už jsme četli předtím. Inspirace pro Česko. Španělé do poháru pošlou týmy podle aktuální ligy tabulky. Zemřel elitní příbramský střelec Pazdera. Přátelé, já si myslím, že u sportu je to všechno. Jdeme na počasí. Aktuálně na počasí. Dnes máme 19 stupňů, bude občas nějaký mráček, ale bude polojasno, zítra bude 21 stupňů, bude polojasno, v neděli 14 stupňů, bude polojasno s deštěm, pondělí bude 12 stupňů, úterý 13 stupňů, středa 15 a budou tyto tři od pondělí do středy. Bude krásně a ještě čtvrtek 15 stupňů, bude krásně pátek 16 stupňů a bude pršet a sobotu zase 18 stupňů a bude pršet občas nějaký déšť. Já si myslím, že pro dnešek to stačí o počasí a uvidíme se příště. Zatím se mějte.